KDU-ČSL, ODS a TOP 09 vydaný základní principy spolupráce pro sněmovní volby v příštím roce. Ustanovení je rozděleno do 3 skupin. První je základní hodnotové zakotvení spolupráce, druhé jsou nějaké jednoduché programové sliby a za třetí je vyhrazení proti stávající vládě. První a druhý bod mluví o mimořádnosti situace a že se tedy všechny 3 strany musí spojit. 6. bod mluví o nezávislosti veřejnoprávních médií, to znamená ČTK, Česká televize, rozhlas. Tohle je samozřejmě super. Ostatní body zmiňují jednoduché hodnoty, jako třeba boj proti oligarchům, zachování právního státu nebo třeba boj proti vulgarizaci. Zajímavější je druhá část, tedy nějaké programové sliby. Mluví tady o hodně věcech, ale co je nejdůležitější, tedy první 3 body, je v podstatě reforma daní, důchodu a sociálního systému. Co se týče daní, tak v podstatě jsou to 2 věci. Za prvé, mluví tady o nějakém zjednodušení daně. Můžeme předpokládat z toho, co třeba například ODS říká, že to bude nějaká rovná daň. Já bych si radši představoval nějakou prostě přímku nebo křivku. Druhá část bude, že vlastně udělají jednu velkou daňovou změnu jenom za jedno volební období. Třetí bod o důchodové reformě je to nejpropracovanější v celém tomhle dokumentu. Mluví třeba o možnosti plátců poslat až 2% sociálního pojištění svým rodičům nebo třeba společné zdanění a sociální pojištění manželů. Co je ale klíčové, je následující. Vzájemně provážeme penzijní, zdravotní a daňovou reformu tak, aby systémy penzijního i zdravotního pojištění byly dlouhodobě udržitelné a současně došlo ke snížení odvodové zátěže na pracovní místo. Jsme si vědomi, že současná produktivní generace musí zaplatit důchody svým rodičům i našetřit na své vlastní. Proto zatraktivníme i další formy spoření na důchod. Paráda. Odvodová zátěž na pracovní místo je v současné době neskutečně vysoká a je potřeba ji snížit. Obecně se zdá, že celá tahle myšlenka je jakoby z hlavy Davida Klimeše. Dále mluví o strukturální změně české ekonomiky, to je to klasické, nebuďme montovna a podobně. Tady docela chybí je zmínka o korporátní dani. Člověk by čekal, že pravicová strana prostě bude chtít, aby ta korporátní daň byla nulová. To bohužel nestalo, ale my to bohužel potřebujeme. Co se týče školství, tak koalice plánuje zvýšit platy učitelům a přidat peníze školám. Co se týče větší reformy, tak chápu, že nejdou do detailu. Je docela možné, že této reformě brání pouze rodiče a stará garda ve školství. Dále mluví o ochraně přírody, což je asi v pohodě, bohužel nemluví nějak konkrétně a rozhodně to není žádná uhlíková daň. Body 9, 10 a 15 mluví o státních projektech, to znamená dálnice, to znamená internet všem a digitalizace státní správy. Je to sice dobrý nápad, ale já nevěřím, že se jim povede toto uskutečnit. A to proto, jak zní ten vlastně 10. bod. Připravíme a prosadíme legislativu umožňující skutečnou digitalizaci veřejné správy, která výrazně ulehčí komunikaci občanů, podnikatelů, institucí a všech ostatních se státem a současně povede ke štíhlému a levnému státu. Není tu vysvětleno, kolik by ta státní správa měla vlastně potřebovat peněz. Ani v rámci nějakého hrubého domácího produktu, ani v rámci českého rozpočtu. Nic. Tohle je klíčové, protože podívejme se na britský příklad. V Británii mají nejlepší státní správu na světě. A i přesto si politici na ní neustále stěžují. Takže je možné, že náš pohled na státní správu je naprosto špatný. My bychom možná měli přestat proti ní bojovat, ale začít s ním spolupracovat. Já si právě myslím, že ODS, TOP 09 ani KDU-ČSL nebudou chtít s touhle státní správou spolupracovat a proto se jim vlastně nepodaří žádný z těchto projektů. S tím souvisí i bod číslo 17. V tomhle bodu mluví o tom, že za každou jednu novou povinnost zruší 2 stávající. Podle mě je to naprostá blbost. Chápu, chceme se zbavovat povinností, dobře, není problém. Jenže by bylo mnohem lepší, kdyby jsme si vypůjčili americkou agenturu, která se jmenuje OIRA. Tato agentura v podstatě dělá to, že ona na všechny nové povinnosti, regulace, cokoliv, udělá analýzu přínosů a nákladů. A pokud to prostě neprojde, tak to dostane stopku a nazdar. A co víc, ona dělá to, že se zpětně dívá na všechny regulace, povinnosti a podobně. A ty analyzuje taky a dává doporučení, jak vlastně tyhle regulace a povinnosti změnit,
aby nás stály méně peněz. To je mnohem lepší přístup. V bodech 12 a 13 se mluví o normální bezpečnosti a plnění našich závazků vůči NATO, což je samozřejmě super. Bod 14 mluví o zjednodušení staveb bytů a domů. Já si myslím, že tohle neprojde, jelikož by takhle lidi, co v současné době vlastní, přišli o peníze. A já si nemyslím, že lidi, co volí ODS, TOP 09 nebo KDU-ČSL, by o tohle stáli. A poslední bod je o rodinných farmách, které mají podpořit jakoby venkov, což je samozřejmě správně. Nicméně si myslím, že bychom měli podpořit venkov víc systematicky. Třetí ustanovení je vlastně o tom, čemu zabrání. Co je tady hlavní, je vlastně stopka kanálu Odra-Labe-Dunaj a výstavby jaderných bloků firmám z Číny nebo Ruska. Další věci jsou tady pak klasické pravicové věty, jako třeba konec zadlužení nebo stop nelegální imigraci. Co mi tady opravdu chybí, je změna volebního zákona a řešení exekucí. Nicméně je to docela dobré ustanovení, ale nečekal bych, že se bude tolik změnit od skutečného programu. Nezapomeň napsat, co si o tom myslíš ty a zmáčkni to červené tlačítko.